Państwo, mam ogromny zaszczyt, żeby dzisiaj w tym miejscu powiedzieć kilka słów w tym szczególnym dniu. Dniu trzeciej inauguracji Wydziału Nauk Społecznych we Wsetinie w roku jubileuszowym 20-lecia Wyższej Szkoły Humanitas w Sosnowcu. Vážené vedení školy, milí studenti, milí rodiče, asi se ode mě očekává hlavně to, abych vyjádřil svou radost nad tím, že tolik nových tváří obohatí Vsetín svou přítomností, věřím, že později i svou vzdělaností, a že mám radost, že doktor Kostka je tak úspěšný nejenom pedagog, ale i podnikatel, že takovou školu přivedl na Vsetín. Vaše magnificence, spektabilis honorabiles, vážení studenti, vážení hosté, dovolte mi, abych vás velmi krátce pozdravil u této slavnostní příležitosti, kterou začíná akademický rok na každé vysoké škole. V zásadě jsou pouze dvě příležitosti podobného typu, a to je imatrikulace a ukončení studia, zakončené tím vším, na co se určitě těšíte, převzetím diplomu na slavnostní promoci. My letos poprvé budeme mít obě tyto ceremonie k dispozici, končí nám třetí ročník letošním roce, takže zažijeme i slavnostní promoci. Myslím, že ty důvody a motivace, které vás přivedly k nám do školy a ke studiu, jsou různé. Samozřejmě u mnohých je to snaha získat diplom, titul, abyste mohli vykonávat povolání, které vás baví, které chcete v životě dělat a které vás bude naplňovat. Nicméně potvrdím to, co říkal pan starosta i pan prorektor. Důležité je vzdělání a to s tím vzděláním potom v životě dál provedeme. Ve světě je spousta vzdělaných lidí, ale moudrých lidí tolik jako vzdělaných určitě není. No, moudrost je moudrost o něčem jiném, to získáváme celý život a vzdělání je výborným základem právě pro tuto věc. Přijímáme vás do kombinovaného studia. Mnozí z vás už pracují, jste ředitelé škol, školek a podobně. Často jsme slýchali minulé dva roky, že už jste na studium staří a že už to se nebudete učit a nebudete dělat. Já chci říct, že každý člověk, který se učí, tak je mladý. A každý, který se přestane učit, tak je starý. To platí už od 16. století a bude to platit i do budoucna. Většina oborů, které otvíráme, jsou obory zaměřené na pedagogiku a psychologii. Já bych chtěl popřát všem studentům, protože pedagogika je můj koníček, abyste jednou byli vynikajícími pedagogy, učiteli, vychovateli, aby vás práce bavila a abyste nahrazovali to, co třeba nedokáže svým dětem poskytnout rodina. Kdyby si děti mohly vybírat své rodiče, tak bychom měli určitě velký přebytek rodičů. A škola supluje právě to, co ti špatní rodiče těm dětem dál nedokáží. A já budu moc rád, když jako absolventi naší školy budete rozdávat pohodu, klid, radost a taky vědomosti a myšlenky, protože školy jsou především o myšlenkách. Hlavou nám proběhne každý den spousta myšlenek, z nich pouze některé jsou důležité, ty ostatní jsou zbytečné. A já bych přál vám všem, abyste u nás ve škole dostávali pouze ty myšlenky, které jsou pro život důležité, abyste se o ně mohli opírat a abyste prožili šťastný a spokojený život. Snad vám bude studium na naší vysoké škole dobrým základem. Děkuji.
přece nezáleží na tom, odkud jsem. Záleží na tom, kdo jsem. To je to zásadní. Nedaleko od Vsetína jsou dvě obce, z nich z jedné pochází Pomenský a ze druhé Masaryk. Ptal se někdo těch lidí, odkud jsou, ale každý věděl, kdo jsou. A to je to podstatné, to je to zásadní. Prosím vás, netrpte tedy tím, že jste v nějakém malinkém Vsetíně, někde na okraji republiky. Není to tak. Budete možná, doufám, že budete hrdí, že jste na této fakultě absolvovali. A já vám proto přeji maximální úsilí a maximální také efekt. Szanowni Państwo, w myśl tradycji akademickiej niniejszym obwieszczam rok akademicki 2016-2017 Wydziału Nauk Społecznych we Wsetinie Wyższej Szkoły Humanitas w Sosnowcu za otwarty. Quod bonum, Felix, Faustum, Fortunatumque sit.